Městský dům dětí a mládeže Sluníčko Aš připravil na poslední lednovou neděli roku 2016 velmi zajímavé setkání se členy zájmové skupiny Modrá hvězda života záchranné vodní stanice potápěčů Karlovy Vary. Pan Letalík, který je z našeho regionu, pomáhal organizovat toto setkání, ze kterého byly nadšené nejen děti, ale i dospělí. V úvodu potápěči stručně představili potápěčskou výstroj a výzbroj, teorii potápění a první pomoc tonoucímu, kterou přednášel nejstarší aktivní potápěč v České republice, pan Vladimír Král, kterému je 84 let. Pak už se šlo na praktické ukázky potápěčských technik do vody. Zejména děti si chvíle s profesionálním potápěčským vybavením v ašském bazénu opravdu užili a štěbetání ratolestí naplnilo jak malý, tak velký bazén. Akci, která měla velký úspěch a zúčastnilo se jí 45 dětí a dospělých, podpořilo město Aš z grantového systému.